Zavítali jsme do obce Starý Podvorov za panem starostou Ivo Padalíkem, abychom se dozvěděli, jak obec Starý Podvorov investovala za poslední volební období. Dobrý den, pane starosto. Vítajte u nás na Podvorovsku. Tak co nám řeknete k investicím, které za poslední volební období proběhly? No, bylo toho poměrně hodně. Když to člověk vezme, tak nejde jenom o ty přípravy těch investic, ale o ten čas strávený před tou přípravou těch investic. Takže, jak se říká, samo se neudělá nic. Samotná realizace trvá velice krátce, ale ta příprava je asi to nejdůležitější a zabere nejvíc času. Co říct celkově k těm investicím? Bylo toho poměrně dost, ale já myslím, že bude nejlepší, se to podíváme a objedeme to všechno. Tak jdeme na to. Jdeme na to. Pane starosto, kde se nacházíme? Jak bylo zde investováno? Nacházíme se na fotbalovém hřišti, kdy vlastně tady došlo k takové úpravě povrchu nebo spíš břehu, kdy tady byly nevzhledné stromy, pajasany, které byly přerostlé, lámalo se to, padlo to do hřiště a samozřejmě bylo potřeba se rozšířit tady ten prostor za střídečkama a tak dále. Takže se přikročilo k tomu, že se teda vykáceli ty stromy, ty pajasany, které byly přerostlé a křehké, ohrožovaly vlastně bezpečnost jak sportovců, tak diváků a došlo k odbagrování tady toho břehu a samozřejmě bychom se chovali přírodě vlastně šetrně, tak jsme vysázeli, nebo spíš té je jako Podvorov, hráči a trenéři, vysázeli v rámci vá brigády tady ty tujky, které jsme zainvestovali a které vlastně nahradí to stromovi, které tady bývávalo. Jedná se o investici asi zhruba kolem nějakých asi 400 tisíc, do budoucna samozřejmě plánujeme další investice, jako se týká oplocení a podomluvě potom z té je asi nějaké rozšíření jakoby toho těch kabin a tak dále, ale další investicí samozřejmě v tomto areálu byla regenerace venkovního sportoviště, což je vlastně tady ta umělka, došlo ke kompletnímu vyčištění povrchu pískového. Nahradilo se to vlastně více jak 10 roků starý povrch, který už byl zašlapaný a je potřeba ho regenerovat. Potom na žádost samozřejmě se udělají tady ještě srokupy sedačky pro diváky. Druhou zastávkou byla lokalita, kde se zpevňovaly polní cesty. Teďka se momentálně nacházíme pořád ve Starém Podvorově a je to teda lokalita Přední pole, kdy jsme realizovali zpevnění polních cest. Je to teda tato cesta, co je za námi. Jedna se tří, potom tady máme ve Světlích, to je kousek odsud, a potom v Remízi, kdy vlastně se pomocí asfaltového recyklátu se zpevnily cesty tak, aby se nejezdilo vlastně po blatě a byly to dostupné i za deště. Kousek odsud je samozřejmě se provádělo na řádku i snížení vjezdů k rodinným domům, kdy vlastně se těžce projíždělo přes chodník, tak tam došlo ke snížení a následně úpravě těch chodníků jako takových samotných. Dále se tam realizovalo tady protipovodňové vpusti, tady i v této lokalitě se obnovovaly protipovodňové příkopy, odbagrování, splavené zeminy a vyspravení vpustí, co do kanalizace vlastně jdou případné protipovodňové srážky. Po celé obci bylo také umístěno orientační značení k základním cílům, ale i směrovky k významným turistickým cílům a vinařstvím. A už znovu nasedáme a přemisťujeme se tentokrát k základní amatérské škole, kde jsme navštívili jednu z investic v hodnotě 1,2 milionu korun za podpory a částečné dotace z Ministerstva životního prostředí. Jednou z investic, které jsme investovali do základní amatérské školy, byla výměna zdroje vytápění, kdy tady vlastně byly dva staré kotle plynové. Došlo k výměně kompletních jako kotlů, takže jsou tam už úsporné kotle, které jsou kondenzační. Součástí té rekonstrukce byla i rekonstrukce teda rozvodu celé té kotelny. Další investicí v areálu základní mateřské školy byla hlavně nejdůležitější rekonstrukce elektroinstalace, kterou jsme původně nepočítali. Bohužel revizní technik nám sdělil, že v jakém stavu ta elektroinstalace je, tak jsme neváhali a využili jsme dotačního programu a vlastně provedli rekonstrukci asi v hodnotě kolem 6 milionů. Současně tady v tom areálu, potkalo se to v roku 2021, se nám potkala další velká investice a to bylo výstavba venkovního sportoviště pro základní amatérskou školu ve Starém Podvorově, která samozřejmě slouží pro hodiny tělesné výchovy a volný čas a slouží potom v odpolední hodinám i občanům pro sportování, případně sportovním klubům vlastně k tréninkům a tak dále. Součástí se provedla i instalace zabezpečovacího kamerového systému, která vlastně zvyšuje bezpečnost dětí a vlastně zabezpečuje ty budovy jako takové. V dnešní době ta bezpečnost asi je jedna z priorit obce a myslím si, že i těch občanů. Proběhlo i doplnění herních prvků na dětských hřištích v obci pro dětské vyžití.
Další zastávkou byl sběrný dvůr. Jaké proběhly investice zde? V průběhu 4 let jsme tady nainvestovali, řekl bych, kolem asi 10 milionů korun. Součástí toho bylo rozšíření sběrného dvora. Součástí toho rozšíření sběrného dvora byl i prostor pro výstavbu haly, která stojí za nama. Došla možnost výstavby zvaného Reus centra, což jsme zrealizovali za pomoci dotací životního prostředí. A opravdu to má sloužit na využívání nebo věci, které jsou ještě funkční a dobré, tak vlastně se tady odevzdají a můžou je využít potom občané, kteří ty věci potřebují. Už jsem to vzpomínal v minulosti, že třeba příklad jednoduchá skříň, kterou člověk je funkční, chce ji vyhodit, tak ji tady vlastně odevzdá, nechají tady, nevyhodí se do dřeva, ale někdo druhý, kdo ji potřebuje třeba do dílny, tak si ji vezme a vlastně využije ji. Takže se takové předcházení vzniku odpadů. Součástí toho projektu, toho Reus centra, byl vlastně nákup kompostéru pro občany, takže jako aby ve svých domácnostech nakládali s bioodpadem, aby se to nemuselo pracně svážet, nějakým likvidovat, protože dneska už i za bioodpad se platí, platí se nemalé částky, takže budeme rádi, pokud to vlastně lidi využijou tak, jak se to má využívat na těch kompostérech a zpětně to využije na vlastních zahradách a pozemcích, což je to nejlepší, co může být, takže odpad by měl být, který vyprodukujeme sami, měl být vlastně zlikvidován v té lokalitě, které by měla být. Co se týká bioodpadu, je to na 100% a já to tak třeba doma praktikuju. Další zastávka byla na cyklotrase. Co se zde změnilo? Jsme v části obce, která se říká Čechačka. Máme tady za náma vlastně studna, která se zrekonstruovala v rámci projektu mikroregionu Hronínsko, kdy vlastně to slouží k cyklozastavením a vlastně k obnově tady těch historických věcí, kde ti turisti se můžou zastavit. Jsme na cyklotrase vlastně pod Luží, směrem od Dolních Bojanovic, tak pokračuje dál na Čejkovice. A ti turisti mají možnost se seznámit, zaprvé odpočinout si, opláchnout si, že tady ty studny si zakládáme na tom, aby byly funkční. Voda není sice pitná, ale pro to opláchnutí to stačí. V této části jsme realizovali už poslední asi třetí etapu rozšíření jakoby chodníků nebo vybudování nových chodníků, že v této lokalitě chodníky nikdy nebyly. Kdy současně s chodníkama se vybudovalo parkovací stání podélné v jedné části. A při té příležitosti jsme se rozhodli, že vyměníme i nové osvětlení LED, které samozřejmě do budoucna chceme realizovat v celé obci. Investic bylo opravdu mnoho, ale tím celý příběh nekončí. Plány jsou velké a do budoucna pro obec a občany velmi přínosné. Pane starosto, co se plánuje s bývalým pohostinstvím na křižovatce? Tak jedná se o druhou asi největší investici, která čeká příští zastupitelstvo. A jedná se o bývalé pohostinství na křižovatce, jak jste řekla správně, kdy vlastně má dojít k přestavbě na obecní dům, kde nahoře by měla být knihovna, půjčovna krojů, nějaké prostory, které bude využívat obec, a dole by měla sloužit ke komerčním účelům, nebo uvidíme, jak to dopadne. Vlastně měla by tam být pohostinství, kde vlastně je nějaká kapacita 40 míst, potom nějaká předzahrádka, je tam k dispozici vlastně sál. Takže když tam mají lidi nějakou oslavu, svatbu, strašně nám tady chybí vlastně, aby tady někdo vařil, aby tady někdo vykonával tu hostinskou činnost. A součástí toho je samozřejmě okolí, takže tady dojde k úpravě té návsi, to je všechno v projektové dokumentaci. Mimo to samozřejmě dojde i k přeložce elektrické energie, aby tady ty sloupy, ty nevzhledné dráty, co tady visí, tak aby to zmizelo a bylo tady čisté prostranství, aby to plnilo ten veřejný účel. Projektová dokumentace je již připravena? Projektová dokumentace, stavební povolení už na to máme, teďka probíhá dokumentace pro provedení stavby a na to se snažíme, teďka samozřejmě současná situace s těma energiemi je složitá, takže jsme ještě zadali posudek na možnost využití alternativních zdrojů, to znamená fotovoltaika, tepelné čerpadla a tak dále. Co se plánuje v lokalitě Újezd? Je to lokalita, která je určená územním plánem k zastavění rodinnými domy, samostatně stojícími. Je to druhá asi největší investice, která je plánována v budoucnu. Jedná se o vybudování infrastruktury pro výstavbu rodinných domů. V současné době je to ve fázi stavebního povolení, kdy z 3 stavební povolení 2 už máme jakoby vyřízené. Teď se projednává to poslední, to územní řízení. No a po dokončení vlastně toho stavebního povolení bude následovat projektová dokumentace na provedení stavby a následně na to výběrové řízení na zhotovitele vlastně tohoto díla. Co říci závěrem?
Tak závěrem určitě bych se měl poděkovat zastupitelstvu, protože se účastnili veškerých jednání důležitých pro schválení různých smluv, dotačních titulů a tak dále. Dále samozřejmě dotačně Ministerstvo životního prostředí, Ministerstvo pro místní rozvoj, protože bez jejich dotací bychom nemohli realizovat takové množství akcí, které byly. A samozřejmě poděkovat i občanům, protože ta trpělivost při realizaci těch různých akcí, i byla skupaná obec a tak dále, je samozřejmě veliká. Takže asi tak to bylo asi všechno. A my vám přejeme hodně energie a sil na dokončení dalších projektů. Naschranou. Tak jo, děkuju, naschranou.